Vy si myslíte, že já neplním sliby. Dobře, možná jsme ještě nekoupili slepici a taky jsme možná ještě nikomu neuklidili doma, ale teď máme seriózní věc, kterou jsme museli napravit. Spoustu lidí z mýho okolí a pod videí mi píše a říká, že píšu jako prvňák. Rozhodli jsme se to změnit a koupili jsme si písanku pro druhý ročník základní školy. To je pro třetí ročník. Kam, ty jsi to poslal? To je pro třetí ročník? No, je to, no, tak tady to je, že jo. Jsi přeskočil, vole. Teďka to bude moc těžký, kam to nedáme. Dobře, máme tady dvě písanky. Dejme tomu, že jsme prostě už trošku víc advanced a jsme dostatečně vyspělí na to, aby jsme přeskočili druhou třídu základní školy. Fakt? Já nejsem připravený. Seš, hele, máme tady dvě písanky. Jedna je taková krásná, designová, jo? Výuka psaní s metodickým komentářem. Kdybych byl dítě ve třetí třídě, nevím, jestli bych věděl, co znamená metodický komentář, ale asi bych to nepotřeboval vědět. Kámo, to dnešní děti ví všechno. Jako blbý je, že máme oba dva jako druhý díly, že to jsou dvě různý vydavatelství, ale pokaždý to je druhý díl, protože když jsme tam přišli, představte si, že přijdete do papírnictví s Radim a tak jako se koukáte po těch knížkách, těch středoškolských, vysokoškolských a paní se vás zeptá, jak vám mohu pomoci? Máte písanky pro základní školy? To už asi nemáme jako pro první třídu. Tak druhou, jo, to máme. Tak jsme si vzali poslední čtyři písanky, a kterou si vylosujeme jako první rady. Kterou chceme zkusit. Mně se víc líbí tahle designová, okay. Protože ta začíná hezky číslama. A ta druhá rovnou začíná jako přepisováním památek, takže tahle je podle mě víc jako pokročilá a tady ta je víc jako pro začátečníky. Takže můžeme začít psát čísla. Okay. Tady okay. Dokonce i jako příklady, všechno, takže jsem připravený. Začínáme výuka psaní s metodickým komentářem, písanka, druhý díl. Omlouvám se, moje ruce jsou hrozně popraskaný, protože je zima jako prase. Moje ne, protože mám krásný ruce. Zeber moje ruce, prosím tě, Tomáše. Pořádně. Rady používá víc krému na ruce. Máme tady tušky, a to z toho důvodu, že pokud si pamatujete, já nevím, jestli to je pořád, ale my když jsme byli na základní škole, tak nás učitelky nechtěly nechávat psát propiskama, protože první jsme museli psát tuškama kvůli tomu, že jsme mohli vygumovat všechny naše chyby. Ale já jsem na základce nechodil, takže nevím. Ne všechny chyby jdou vygumovat pomocí gumy, pozor na to, jo. Přestaň! Vidíte, nejde to prostě, ne každou chybu můžete změnit, takže pokud nepoužijete ochranu a začnete gumovat své děti, tak budete za idioty a ne za to. Ale to je úplně jedno, pojďme psát. Od nuly začneme, jo? Dobře, metodické pokyny pro práci s písankami. Předpokládaná činnost je u každého řádku logicky navozena různým způsobem zadání. No já to moc nechám, máme to napsat jako jednou nebo na celý řádek, to má asi na celý řádek, ne? Rozpočítadlo a zpívejte písničky, ve kterých se počítá. Jedna, dvě, Honza jde. Mě to hrozně ale jako znepokoje, já u toho nemůžu psát ty nuly. Počkej, musím to psát úplně stejně, jo? Ale já bych právě potřeboval takovou tu písanku, kde můžu opisovat ty nuly. Víš ne, jak jedeš... No to je totiž, já jsem si vzpomněl, kámo. Ty než to začneš psát, vygumuj si první nul, vygumuj si. Wow. Vygumuj to, musíme, přesně proto to je... No už to mám tři nuly. Já už chápu moje učitelky ze základní školy. Kámo, ty totiž první, aby jsi to dostal do ruky, tak musíš obkreslovat tu nulu, která tam je. A tím to dostaneš do ruky a pak můžeš teprve psát. Hej, ono to fakt funguje, já jsem napsal hezčí nul. Sice je pořád celkem šeredná. Řekl to takhle, nemůžu psát hubený nuly. Já taky neumím psát hubený nuly. Víš, co ti pomůže? Musíš se dotýkat i toho horního řádku. Teď jsem to zjistil. Hele, já už mám vyplněný řádek nul a mám pocit, že kdybych právě teď byl v první třídě, tak by to vypadalo úplně stejně. Já mám pocit, že by nás vyhodili, kámo. Tohle je Honzovo, jo, psaníčko, jo. Tady to je moje, krásný, úplně bezchybný.
Tady je lepší, Tomáši, řekni. Ani jedno? Tak bych, že ani jeden z vás to umí psát. Dobře, pojďme na jedničku. Párkrát to obtáhneme a přijdeme na to. Hele, důležitý je podle mě i poses. Rady, vzpřímeně. Musíš být vzpřímeně, musíš se jako na základě. Jo, ale já takhle na to nevidím. Já jsem moc vysoký na to. Já jsem ještě bezbrejný, vole. Svět není dělaný pro vysoký lidi. Kámo, moje jedničky vypadá jako nedodělaný šipky. Tomáši, znervozňuješ mě. Přestaň. Člověk se tady snaží psát. Ty jsi kameraman, ty nemůžeš se mi smát. Moje jedničky jsou podle mě hezký. Kdyby si k ním dodělal takový ty druhý nožičky, tak z toho... Kámo, ty neděláš jedničky, ty děláš vlajky. To je normální jednička. Vlajka? Ty si to pleteš s notičkama, vole. Ty děláš konce u notiček, ne jedničky. To jsou normální jedničky tohle. Myslel jsem. Jako moje jedničky jsou lepší, tentokrát si myslím... Dobře, pojďme dát nějakou triky číslici. Tvoje jedničky jsou lepší. Vaši! Pojďme dát něco víc triky. Já mám neostrou tušku, takže jako moje čtyřky nemusí vypadat tak pěkně možná kvůli tomu. Co když bych teď zjistil, že jsem levák a mám celou dobu psát levou? Písař Rady tady, jo? Je. Znáš mě. Nejlepší písař, brácho, od dob Mezopotámie, brácho. Podívej se jenom na ty poslední čtyřky a řekni mi, že jsou fakt pěkný. Ty se mi povedli, to musíš uznat, Tomáši, že tyhle čtyřky jsou ukázkový podle tohohle. Úplně stejně, tady na to se nekoukej. Podívej se jenom tady na tu první a pak na tyhle. Ty jsou hezký. Já si myslím, že tady v tom jsem vyhrál, Rady. Promiň, ale... No, podívej se na ty jeho poslední čtyřky. To je flákací. Čtyřka je moje, kámo. Tohle znám, protože jsem to hodně dostával ve škole. Takže... Takže mám čtyřku naučenou moc dobře. Okay. Proto mi nešly ty jedničky, víš? No jasně. To by mohlo být možná... To by možná mohlo být ono. Takže trojky, jo? Jdeme na trojky? Pojďme trojky a pak půjdeme asi na písmena. Není to zrovna moje nejlepší práce. Kámo, mě nejde dělat trojka, která nemá obě ty bříška stejný. Já prostě dělám trojku tak, že v půlce je trojka. A to je podle mě hezčí, já budu psát svoje trojky, se mi líbí víc. Proč ta jejich trojka tak strašně ošklivá? Mně se hrozně nelíbí jejich trojka, já budu porušovat ten systém. Nedějte všechno podle toho, jak vám to říkají. Dějte svoje trojky. Tohle jsou zadky a ne trojky, kámo, nebo kozy. Nebo. Já si myslím, že tohle z čísel asi stačí. Pojďme se přesunout na přepis adresy. Je tady pan Petr Párek. Ne, Páral, promiň. Petr Páral. Který bydlí, ale bydlí v Salámoví. Ne, ve Slámoví. Není to Párek a nebydlí v Salámoví. Ty máš hlad, ne? Já prostě jsem vegan, kámo. Teď kdybych řekl, že jsem vegan, tak tohle video bude tak usvědčující, že mi nikdo věřit nebude. Je tady prostě pan Petr Páral, který bydlí ve Slámově ulici 908 v Hradišti. Nikdo neví, v jakém Hradišti, ale v nějakém bydlí. Takže pojďme to obsat a kdo to zandálí. Tak to co se nepovedlo? Já si myslím, že mě to zatím jde celkem, co ty Rady? Já jsem nikdy nebyl moc dobrý písař, abych řekl pravdu, jo? To je když tak Honzovo tohle z toho. Že si to změnili v půlce. Aby vyhrál. Tak jo. Jde vidět, že ty jsi to psal rychlejc a já jsem to psal pomalejc. Mně tohle přijde lepší, kámo. Než tohleto. Tohle vypadá, jak by to psal autista, tohle vypadá, že to píše někdo, kdo umí psát. To je z toho důvodu, že ty píšeš stejně špatně jako Rady a akorát souhlasíš s jeho stylem. Já to píšu tak, jako kdyby to opravdu psal žák druhé třídy základní školy. Tady píšeš normálně, bo? Ano, to je pravda. Chceš mě, jak píšu já? Po bitvě je každý generálem, jo? To se nám zrovna hodí, to můžeme přepsat. Kámo, já jsem, ještě než jsem šel do školy, tak se uměl sčítat a dočítat násoby a dělit do 20. To třeba neumím furt. No. Pojďme se na časový limit, za který to musíme přepsat. OK. Vyndej tam odpočet a dej tam, kámo, 10 vteřin. 13 vteřin. Tak počkej, musí to startnout. OK. 3, 2, 1. Moment. Moment. Již nezobrazovat.
Vyskočila nám chyba, no tak mi musíš dát tu vteřinu náskok. No a můžeme. O! Úplně přesně! Já mám odpočet. Nemoment, nech to tak. Bum! Čas vypršel. Proč máš tak široký písmo? Protože jsem hubenej, tak si to kompenzuju. Proč máš tak úzký písmo? Já si myslím, že bychom tuhle věc měli zavřít. Napište nám dolů do komentářů, co máme udělat s druhým pokračováním a taky nám můžete napsat, kdo z nás dvou teda píše líp, aby se to rozseklo do konce věku. Jednou pro vždy to rozsekneme, jako ty letušky. Díky, že jste koukali, uvidíme se zase příště. Čau!